Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete se nám představit? Jsme akrobatická skupina Dunk Kings, přicházíme z Slovenie. Jsme akrobatická skupina Dunk Kings, jsme zo Slovenska. Ukvárujeme se s akrobatickým zabíjaním na koš. Zaoberáme se akrobatickým hádzaním na koš. Můžeme se těšit na pořádnou show? It's gonna be huge. Ogromen. Velká. Na to dlouho čekáme. Vy jste součástí týmu? Nie. Ne? Já jsem tlumočnička. Ona je naša masérka. Ano. Tak se dohodněte. Myslím, že některé děvčata ti závidí. Ne, ale víš, co je zvláštní? Že slovinsky se tlumočnice řekne masérka. A to je, Slovinci jsou velmi diplomatický ľudia. Aha. Tak pojďme se na to pozrieť. Prase mi dáva nádej, že aj ja môžem hrať na sebe. Super, super, paráda, zážitek. A toto mi tak potišilo dušu, ani si neviete predstaviť. Kolegovia vedí, ale vy si neviete predstaviť. Kolega Slávik je totiž basketbalista. Bývalý. Kogremu ena na ena. Alpače proba. V košeli? Ja. Come on. Ja by byla proto, aby když tak soupeřilo Slovensko, Česko, Česká. We can try to shoot. OK. To bylo těsné.
Je to jasné, ano? Určitě ano. Ano. Těšíme se na vás. Ano. Dobro, Bio, dobro. 3, 4, tak. České exibície za každou cenu. Má si kroky. No, je to pravda, ale. Blázon. Ale bál jsem se. Čau, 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 čau. Musíš se robit úplně kamarádo, lebo to je fakt pěkné město.